to nebo to, pro kterou jsme už strašně dlouho odehráli. Mimochodem, můžete přestat řešit, že jsem se neoholil. Já se teďka snažím vypadat seriózně, jo. A co? Má to přijde vtipný. Počkejte, až z toho vyroste ten plnovok. Ne, nevyroste. Každopádně, už jsme tady dlouho nehráli, tak mě napadlo, že už jsme se dneska vrhli do dalšího dílu. A první otázka, kterou tady máme, je sladký popcorn anebo slaný popcorn. Já nesnáším sladký popcorn, já vůbec nechápu, proč by někdo něco takového vyvinul. Slaný. Jedinou sladkou věc, kterou já připustím, je ananas na pizze. Jíst po celý život rohlíky anebo chleba. A samozřejmě, že rohlíky, já miluju rohlíky. Mít navždy rýmu anebo mít navždy škytavku. To nevím. Ani co oba dva takový nepříjemný. Představte si, že celý život máte rýmu a vůbec nic necítíte. Protože někteří lidi tohle mají třeba přes léto, když mají alergii, což by mě extrémně štvalo. Já jsem ještě rád, že mě se nic takového neobjevilo. Ale určitě rýmu, škytavka je fakt otravná. Já představte si, že byste celý život neškytali. Když to vůbec proč? To by mě tak štvalo. Nemít oko nebo nemít nos? Určitě oko, pro boha. Uvědomujete si, že oči máte dvě, ale nos máte jenom jeden. To je hodně chytrý, že? Dlouhodobý vztah nebo úlet. Já jsem vždycky byl na úlety. O ne, sakra, 15%. Cože? Samozřejmě jsem byl na dlouhodobý vztahy. Sníst houbu anebo sníst rybu, určitě radši houbu. Já nesnáším ryby, ne, jako záleží jaký ryby. Některý ryby jsem schopen zvládnout. A třeba kapra, to je prostě, to je horor. Jak jsem byl jednou malej, tak se mě zasekl v krku. Nějaká kost od kapra, já nevím přesně, co to bylo. A od té doby já jsem prostě řekl, že už v životě na tu rybu šát nebudu. A taky se tak stalo, už žeru jenom řízky, ale těším se na ně. Mimochodem, těšíte se na řízky, že jo, tyhle Vánoce. Já se strašně těším na řízky, já vždycky. Já vím, jde to na mě poznat. Já miluju řízky. Já bych hrál cokoliv za řízky. Klidně svůj YouTube. Dobrá, možná dej svůj YouTube kanál. Roblox nebo Minecraft? Samozřejmě, že Roblox. Minecraft, ne. Jednoho nejlepšího kanálu spoustu kamarádů, že asi nejlepšího kávoše. Já bych radši obojí. Chodit s mastnými vlasy nebo chodit s nevyčistěnými zuby. Mastný vlasy mám furt. Ty by mě vadily, zuby mě vadily víc. A teďka mám umytý vlasy, jo. Tohle nejsou mastný vlasy. Já vím, že to tak vypadá. Takhle se to prostě teďka nosí. Dobře. Být zabit první ve skupině, anebo poslední ve skupině. Jasně, že poslední, protože potom máme ještě čas drhnout. Já bych se zachránil. Pardubice nebo Hradec Králové. Proč mi proboha něco takového odpovídal? Dneska jsem byl v Hradci. Je to tam fakt hnusný, jo, sorry. Pardubice vyhrál. Ne, ani jedno město se mi nelíbí. Teda obě se mi líbí, samozřejmě. Chodit s tím, koho miluji, ale nemít do své dobré kamarády. Mít své dobré kamarády, ale nechodit s tím, koho miluju. Tohle je těžký. Proč nemůžu mít obojí? Sakra. Já bych chtěl obojí. Rád bych chodil s tím, koho miluji, ale sakra, že tam 30 let vidíte jednoho člověka, s nikým jiným se nebavíte. I když toho člověka milujete, tak vám z toho musí začít trochu drbat, ne? Spíš to druhý. 41% jenom. Dobrá. Ne, že bych byl 20 let ve vztahu, ale chci ty lidi vidět. Umět změnit budoucnost a umět změnit minulost. Asi spíš budoucnost. Budoucnost je lepší. Po zbytek života vidět minimálně 6 dílů anime každý den nebo dokoukat ulici. Já fakt nemám rád anime, já nevím proč, jo, anime je skvělý, ale já jsem prostě, když jsem byl malý, tak jsem viděl Pokémony a ty mě až tak moc nedám. Dobrá, to není anime, já se to uvědomuji. Já bych se radši díval na to anime, ale představte si, že každý den v ulici máte sfouknutou 3000 dílů, pojďme to spočítat. To je 3158 dílů cca, každý díl má hodinku, takže to vynásobíme 60x minut, takže to je 186 minut, takže to je 131 dní v kuse. To je skoro stejný čas, co jsem strávil na lolku, to bych zvládl. 131 dní v kuse, to je šílený, to je fakt hodně. Představte si, že zabijete do života pro jeden seriál. Být nejbohatší na světě a nemať přítelkyni, být chudobný a mě vrnout těžko do konce života. A určitě být radši chudobný. Vždycky můžete se stát bohatým, jo, naopak je to těžší. Žít na měsíci anebo žít na Marsu. Samozřejmě, že Mars z měsíce nuda, to je moc blízko. Zničit Vánoce celé rodině a zničit svatbu nejlepšímu příteli. Ne, já nevím, ani jedno. Vánoce mnoho, ale svatba může být jenom jedna, to je chytrý. Já bych radši zničil ty Vánoce, to je pravda. Protože svatba může být jenom jedna. Mít alergii na maso anebo na sýr. Ne. Já miluju obojí. Já bych nebyl schopen si představit život ani bez jednoho. To je takový cheeseburger. Představte si, že byste chtěli si dát cheeseburgera, ale to je jedno, co jich zvolíte, už ho nemůžete mít. To je prostě fuč. Bych začal žrat v tofu, já nevím. Radši sýr, rozhodně maso ne. Žít ve sci-fi nebo fantasy světě. Bych radši chtěl být kouzelník. Určitě fantasy svět. Doufám, že by to takhle fungovalo. Vypít sklenici moče nebo vypít sklenici vroucí vody. Kámo, nevím, jestli to bude dobrý nápad vypít sklenici vroucí vody, jo. Jako radši asi tu sklenici moči. Nechci se 50% lidí. Uvědomujete si, co by to s váma dělali, byste fakt jako do sebe hrkli, byste se uvařili zevnitř. Není to úplně dobrý nápad, jo. Nemít na měsíc YouTube, anebo nemít na rok televizi. Mám pocit, že už ta otázka tady byla, ale je fakt krásná. Rozhodně bych radši neměl na rok televizi, radši celý život televizi, než na měsíc YouTube. To je to, abych to nepřežil. A za sakra, na televizi mám PS-ko, bych potom nemohl hrát na PlayStationu. Být zpěvákem, anebo hercem. Já bych byl radši herec, jo. To je taková umělecká role. Když jste zpěvák, tak musíte hodně pracovat. Když jste herec, tak prostě odehráte jeden dobrý film, jo, a pak na dva roky čau. Zachránit nejlepšího kamaráda nebo svoji přítelkyni. Záleží, jak dlouho jsme ve vztahu, jo. Ježíš, já nevím, asi přítel, ale to je hrozný. Já nevím, ani jedno bych nechtěl odpovídat. Proč mě to děláte? Proč takovéhle otázky musíte dávat? Dýchat pod vodou nebo dýchat na měsíci? Já nevím, jak to měsíc je prakticky, radši asi pod vodou, protože ten měsíc úplně nevyužijete, jo. Znáte toho člověka, který tě má rád, anebo znát spoustu lidí, kteří tě nesnáší. Já znám spoustu lidí, co mě určitě nesnáší, jo. Všichni ty hejtři. Protože zakrát jsem to klikl 5% jenom, asi bych radši znal jednoho člověka, teda. Fotbal nebo hokej. Není tady lolko.
bych rád lolko. Vyspat se se želvou nebo vyspat se s velrybou. Jako velryba vás, ta vás zalehne a vy jste mrtví, jo. Se želvou je to trošku divný, ale musíte v životě experimentovat. 77%. Ne, prosím vás, lidi, neberte se to tak. 77%, o to dává smysl. To bych chtěl velrybu. Být antisociální genius, ale nebo být populární, ale hloupý. Já nevím, myslím si, že být populární hloupý je skvělý. Jo. Antisociální genius, to má většinou hodně depresi. Vy jste populární a ještě do toho tomu vám je to jedno. Takže jete si krásný život. Já bych se radši prožil krásný život než život depresí. Čau anebo ahoj, určitě. Čau! Ne! A je to půl na půl. Dobré ano. Teleportovat se do světa Minecraftu anebo lolka. Hrozně, že chci Minecraft, já chci stavět kostičky. Co něco bych dělal? Být peřina anebo být polštář. Asi radši polštář, já nevím, peřina je taková. Trošku bych se bál té peřiny. I když polštář je taky, že. Já bych si potřeboval na tomhle víc promýšlet. Vládnout pekle, anebo sloužit v nebi. Jako peklo, jestli jste vládce toho pekla, tak to nemusí být až tak špatná rola. Jako reálně vám vy můžete mít dobrý život. Já bych radši byl vládce, že potom si můžete vymýšlet různé věci, co tam přidáte. Kdybyste sloužil v nebi, vy jste byli na té nejnižší úrovni, tak furt to nebude dobrý život, když tam musíte makat. Mít vysněnou postavu anebo mít vysněné znalosti. Aha, takže to znamená jako mít sixpack anebo být chytrý. Já bych radši měl ten sixpack. Mít sex se zombie anebo mít sex s opicí. Asi opice jako reálně ten zombík. Já nevím, jestli jste někdy viděli zombíka, já jsem. Jako, jestli to bude takový ten zombík podle toho filmu, tak ne. Nemít Instagram nebo Facebook, když proba, kdo používá Facebook. Slyšet neustále hlasy v hlavě, nebo mít pořád pocit, že vás někdo sleduje, to nevím, já bych radši slyšel ty hlasy v hlavě. Já mám pocit, že když mít ten pocit, že vás furt někdo sleduje, je divnej. Já mám pocit, že jestli to normálně jako takovou mentální poruchu, YouTube si to třeba určitě ve své hlavě nějak vyrobí, jo. Čiže přesně když jsem venku, tak mám furt pocit, že se na mě někdo dívá. Já nevím, jestli to důvod tomu, že fakt vypadám tak divně, nebo mě zná, jsem se na to relativně zvykl. Ale potom máte takový ten pocit, že něco je na vás špatně, jo. Když se na vás každý člověk, který ho třeba neznáte, dívá, tak je to fakt divný. Mít možnost se teleportovat na místa, kde jsem někdy byl, anebo nikdy nebyl. Asi spíš nikdy, kde jsem nikdy nebyl, ale z druhou stranu, co když se chcete na nějaký místo vrátit. Mít snězen lvem anebo mravenci. Podle mě mravenci budou bolestivější. Lev vám ukouste hlavu a jste pryč, jo. To je podle mě podstatně jednodušší smrt. Brunetky anebo blondýny, jasně, že brunetky. Mít rodiče, kteří tě budou bít, anebo bít sirotek. Tak tohle je drsná otázka. Asi bych radši byl sirotek. Zase někteří lidi budou říkat, je lepší mít špatnou rodinu než žádnou, ale. To je otázka, jo, podle mě někde je ta hrana. Jenom sladké jídlo nebo jenom slané jídlo, já nevím, ty sladké jídla už mě poslední dobou se moc nepáčí, takže samozřejmě, že slané. Stolní počítač nebo noťaz, prosím vás. Jako komplet, noťaz je skvělej, ale není výkonný. Ubisoft nebo Rockstar, jasně, že, o ne, jasně, že GTAčko. 68% jenom, co má vůbec Ubisoft tak významného? Ježiši, Assassin's Creed, jasný. Být bohatý a bez přátel, tohle už jsme tady měli, samozřejmě bych radši byl chudej. Zabít svého velmi roztomilého pejska nebo zabít svého nejlepšího kamaráda. Bože, ty otázky jsou strašně dark. Proč by tohle dělal? Samozřejmě, že bych radši asi psa, ale jako i tak bych to nedal. Já nevím, já nevím, co bych ten moment dělal. Já bych zdrhnul. Já bych nechtěl vůbec takovýhle situaci rozhodovat. Mléko nebo kakao. Jako kakao. Víte, že kakao se děláte z mlíka, ne? To je stejná věc. Vidět mrtvé lidi, anebo žít jako zombík. Jako zombík. Život zombíka nemusí být až tak špatný. Vidět všechno rozmazaně, anebo vidět černobíle. Podle mě momentálně, když vidíte rozmazaně, tak můžete pořídit brýle, ale když vidíte černobíle. Tak vidíte černobíle. Já radši bych viděl rozmazaně. OK, tak nic. Lidi by radši viděli černobíle. Navždy pít pouze teplé pivo, anebo navždy pít pouze studené kakao. Já jsem jednu dobu fakt pil studené kakao často a mě to až tak neštvalo, ale teplé pivo je fakt kentus. To prostě to nechcete pít. Každopádně, tohle by mi bude oficiálně že, takže díky moc, že jste se dívali. Já jsem tady dole líbo, anebo jestli se chtěli víc, tak už lajkujte, nezapomeňte hodit odběr na tenhle kanál, budu se tomu zvážit. Každopádně ještě díky a zatím čau.